My budeme natáčet rodinu, jo. Tak tady to je Martinova rodina. Ne, Homolkova. Tak je to Homolkova, je Martinova. No. Oni tam si dělají divný přírody, no. Povídají si a kouřejí a dávají si pivo. Jeden odchází, asi jde na záchod. Nejde. To je Pavel. No tak vylez. Jeden pije pivo, druhý kouří, třetí sedí, čtvrtý taky sedí. A jeden má berle. A tady je Tadeáš. Náš malý Tadeášek, to je Tadeáš, podívej se. To je youtuber náš, malej. Malý youtuber. Natáčíme Martinovu rodinu, pořád. A Homolkovou rodinu. A Davidovou rodinu. A tam vidíme toaletu. Johnny Service. Ne, Johnny Service. No to je Johnny Service, no. Tadeáš říká, že nevidí. No to je náš malý youtuber, no. Vidíš? No a vidíme, že už nám to trvá minutu a 20 sekund, no. No ještě bychom mohli udělat dlouhý stream, no. No, tady vidíme Borovice krásně, tady máme rozhled široko daleko a tady A natáčíme zase a tady je babičky, váš známý youtuber. Jirka, Gargamel YouTube 2 TV. Takže nás sledujte příště, dejte si zvoneček. A zanevte si žádné video. Jo, Jarko to říká Hendis. Ale my jo. A sledujte Raidera, tady přichází další chlap, no tady nějaký divně oblečený, no. A přichází k ním, asi si jde taky zakouřit, no. No, kdyby tak věděli, že je sledujeme a natáčíme, no to by asi... Hele, my jdeme zase natáčíme u babičky, to je známý, vy vám to tu ukážeme. No, zase vám... No, Tady vidíte knihy, tady dveře, úplně známý, vidíte, tady postel, to je už domů tady máte. No a jdeme natáčet pořád. No, teď se zatím nepohnul ani o kousíček. Jo. No, jeden odchází, jo. To dáme na YouTube, to bude jo. Jo, tamhle je prostě náš rozhled, no. Co vidíme u babičky, ta totiž bydlí úplně nahoře, no. Zavři, Jirko. Mám. Koko, nemám. Je tam Tadeáš? Johnny Service. Pořád je sledujeme. Je to na plus. A teď jsou takhle zblízka, no. Ale my to dáme na minus. A my to dáme úplně na nulu. Tam vidíte, jaký barák, ze kterého bydlí, tedy je za Borovicema, no. No ale... A sledujte Raidera, Vendeliho. Pivo, jo, ten jak stojí, ten bydlí tam jako jaký je. Jo. Znáte Kuba Andelcherů. Jo. Uně Tadeášku. A já si tam sednu. A my... A sledujte Raidera a Vendeliho, no. Počkej. Ty jsou dobrý, no. A A Bozyho. sledujte ještě Toma. A Dáme vám ho do popisku videa. Hendise, Oliho. A sledujte. A já myslím, že to teď vypnem a dáme jako nový, protože trvá to 2 minuty a 21 sekund.